Českou republiku budou chránit od roku 2035 americké letouny F-35 za celkem 150 miliard korun. Ministryně obrany paní Jana Černochová společně s americkým velvyslancem podepsala memorandum a smlouvu na nákup letounů páté generace. Před 25 lety vstoupila Česká republika do rodiny NATO a dnes se připravuje k rozrůstající skupině 18 zemí, které spoléhají na F-35 k zajištění své bezpečnosti. Nákup 24 amerických stíhaček F-35 schválila vláda v loni v září. První stroje by do Česka podle aktuálních informací měly dorazit v roce 2031. Poslední pak nejpozději do roku 2035. Celkem bude tedy pořizovací proces probíhat 11 let. Je tedy jasné, že české nebe budou do roku 2035 chránit dosavadní švédské Gripeny. Životní cyklus strojů je počítán minimálně do roku 2069.